Krásný podvečer, milí diváci, vítám vás v klubu Městského divadla Brno. Zdravím také naše příznivce, kteří nás sledují na internetu. Sezóna roku 2022-2023, myslím tady samozřejmě divadelní sezóna, se rozběhla naplno a spolu s ní i natáčení našeho pořadu MDB Klub. A máme velkou radost, že jste tady s námi, vy, milí diváci, protože vždycky ta atmosféra je trošku taková lepší, uvolněnější, příjemnější. A taky to má pro mě určitou výhodu. A já myslím, že to má výhodu i pro vás, protože máte možnost se zeptat našich hostů na to, co vás zajímá. Na stolečcích máte papír a tušku, takže můžete napsat své dotazy. A tak, milí diváci, já na vás spoléhám, protože pro mě to znamená, že nemusíme vymýšlet tolik otázek, takže doufám, že mě v tom nenecháte. A na konci pořadu se budeme těmto vašim dotazům věnovat. A budeme jako vždy zpívat, hrát a dnes možná i tančit. A o klavírní doprovod se postará Tom Zedek. A s kým si budeme dneska povídat? Mým prvním hostem je multitalentovaná bytost, která se narodila v Anglii v Essexu. Ovládá a zajímá se o různé taneční styly, jmenujeme například balet, jazz dance, buto, step, flamenco, zkrátka je toho spoustu. Tahle ta naše dnešní osobnost, mimo to všechno, co jsem jmenovala, tak také má na svědomí řadu choreografií v našem divadle, ale nejen v našem divadle, ale také choreografovala řadu muzikálů v Praze, například v divadle Na Vinohradech nebo v divadle Hibernia. Je velmi energická a vitální, živelná a pro její bezprostřednost si každý zamiluje. Naše milá Carly Rebecca Jefferson! Carly, ahoj! Čau. Čau. Carly, posaď se, udělej si pohodlí. Já ti... V pořádku, křeslo vyhovuje. Já jsem v pohodě. Takže já ti naliju trošku whisky, jestli dovolíš. Ne, jenom Carly, vodu. Carly, jaký jsi měla dneska den, než jsi sem přišla? Jako den na takovej intrepidační, jako anticipační, že budu tady před lidi mluvit v češtinu. No, tak to je. Já myslím, že to zvládneš. Je pravda, že možná některému slovíčku úplně tak neporozumíme, ale já myslím, že všichni pochopíme, protože pokud nebudeme rozumět, Carly, tak ty nám to pohybem. Dělám to jako v gestor. Jako. Ano, jo. Přesně. Gestem nám to vysvětlíš natolik, že všichni pochopíme. Pantomim. Kávy, odpočinula jsi dneska. Odpočinula jsi dneska. Ano. To je dobře, já se jí na to ptám z toho důvodu, protože Carly už od přelomu srpna a září cvičí s dětmi, s takovou tlupou 30 dětí. Připravujeme totiž muzikál Matilda, ale to určitě víte. Takže Carly, tak na to zkoušení a na úspěšnou lednovou premiéru. Ahoj. Na zdraví. Dobrý, že? No, to nechám tam. Je. Carly, tak jak jsi reagovala, když jsi dozvěděla, že budeš dělat Matildu u nás v divadle? Co jsi pomyslela? No, bylo to super, protože to je můj pátý projekt tady. Mm-hmm. Projekt první byl Lily a ano. To bylo v 2014 asi. Mm-hmm. A tak jsem dělala Pískání po vetru, tak to byl Děsnej pátek, pak to byl Big. A mm-hmm. pak byl COVID. A COVID byl takovej, pro mě bylo to škoda, protože jsem mohla tady přijít a začít nový projekt s Petr Gazdík, ale pak se zavíraly hranice a pak nic. A pak to bylo asi pro všichni, jsme to užili jako celý světový, jsme něco užili, že to byl takovej, co s tím, co teď. A tak to bylo úplně... Já jsem byla nadšená, když Petr mě volal a řekl, no tak uděláme, konečně uděláme Matilda. A já, no. A viděli, že to bude pro mě, to je úplně super, protože to je energeticky, je to o revoluce, je to o protest, je to o dětství a takovej, že ten drive, co mají děti a ten takovej ten čerstvý, ten svobodný pohled, co mají na svět, že tam budem úplně v tom. A tam je takovej ten jako zlé, ten energetický jako zlé, ten učitel. A nakonec jako my vyhrajeme. Tak to
Já si myslím, že já se jako spojím nejvíc s Deti a teď je to fantastický, protože jí můžu potkat, jí jako dáme dohromady, začínáme fungovat jako tým. Vybrali ti šikovné děti? Ano, jsou úžasný, mají moc energie a jsou šikovné. Je, mám radost. Já musím říct, milí diváci, že já jsem si byla podívat na zkoušku, kterou měla Carly s dětma. Přišla jsem na velkou zkuševnu, tam hrála rytmická muzika na plný pecky. Teďka tam pobíhaly děti, mezi nimi Carly, kdyby nebyla větší, tak bych si myslela, že je to také jedno dítě. Protože ona vyváděla úplně stejně, jak ty děti. Ale to nebylo jen takové pobíhání, protože vlastně ty děti měly svoje vlastní choreografie, to si mi pak řekla až ty, ale ty si je vždycky kontrolovala, tak jsem si řekla, aha, Carly asi je něco učí a teď to musí 20krát, 30krát zopakovat, ale pak si mi řekla, že ne, že jste na to přišli úplně jinak s těmi dětmi. To bylo pro mě je to důležité, že ty děti můžou se najít svý směr, že musí taky, já musím vidět, co teď v takové fáze, jenom seznámíme, tak já musím vidět, že umí tvořit pro sebe, nebo jak mají představivost. A tak já jí dám nějaké informace, nebo jí dám nějaký challenge. A pak oni na to reagují a musí pracovat možná v páry, anebo sami, anebo v takové ve čtyři, anebo... A tak jako každý challenge má nějaký názor, má nějaký jako point, má nějakou pointa. Ale že konec tento týden bylo to hezký, protože jsme tak seděli v kruhu a já jsem jí řekla, tak jste to tvořili všichni sami. A oni byli potěšeni. Tak jsme to tvořili, víš, protože bylo to jejich věcí, oni přišli do toho. Já jsem jí dala informace, já jsem jí dala nějakou takovou kroky, jako body rhythms a step a nápady a informace a oni to dali sami. A to mě nejvíc jako asi inspiruje, že můžu vidět, jak oni se tvoří. A není to jenom, že já přijdu a dám, OK, máme to raz, dva, tři a čtyři a jako roboty, oni budou dál. Protože pak si myslím, že oni nemají ten pocit, svoboda, a že oni to řídí. A pro Matilda myslím, že to je základ, to je ten klíč. Mm-hmm. Že oni musí cítit, že oni řídí ten celý věc. Že to je z nich. To je s ní, je. Ono to teď vypadá, Carly, jako kdyby vlastně tě to nestálo žádné úsilí, ale opravdu jsem tě obdivovala, protože jsi měla už asi pátou hodinu nebo šestou za sebou a ono to opravdu vyžaduje hodně energie, že je to docela náročný. V sobotu jsem neměla moc hlas, tak ještě mám to takový husky. A little bit husky voice. Krásně zastřené. Ale to je ještě sexy, myslím. Možná. Určitě. Díky, Jan. Carly, máš pocit, že je složitější zkoušet s dětma nebo s dospělýma? Je to jenom jiný. Já si myslím, že ty jako děti už, jestli jsou mladý, že nemají spousta, jako, nemají zkušenost, ale nemají spousta jako bloky. Když jdem do dospělý, že začínáme jako blokovat všechno, tak jako ten pocit, nevím, inspirace nebo takovej ten volnost. A myslím, že děti nemají, že děti nemají bloky, že děti nemají bloky. A si myslím, že od dětství jako hrozný mladý dostanem první bloky. Mm-hmm. A když přijdem na svět, že jsme takovej jako otevřená jako krabice malej, a pak začíná to takhle jako zabudovat a pak zavírá jako strop a zavírá tam ten spoj jako a začínáme být takto. A to je hrozně rychle, že to se stane takhle. Něco na tom bude. Ale já mám pocit, že právě v těch tvých hodinách, že byť i by děti měly nějaké bloky, takže ty to tou bezprostředností a tím, jak tam hraje ta hudba, jak se můžou svobodně projevovat, že se tím ty bloky můžou odstranit. A každý vlastně, ano, když předvede to, co je, to, co umí nejlíp, to, co je v něm nejlepší. Je, protože taky musíš dokázat jako choreograf nebo jako režii nebo dirigent nebo cokoliv, jestli učíš jako lidi, že musíš taky dokázat, že věříš vůbec, co oni mají říct, že musíš mít zájem od co mají v hlavě nebo co mají v duše. A jestli
takhle jenom přijdeš a máš to teď, no, fajn, ale já to chci takhle. Že pak oni nemají jako vůbec co říct. Ano, že si právě můžou udělat ten blok naopak. A pak si jako všechno je zrcadlové, tak jestli já to dělám ten blok, že oni jsou hrozně chytrý a umí taky to dělat, no to takhle nebude. A umí. Umí tě poslat někam jako hrozně rychle. Karli, děti v Anglii a děti v Čechách, asi je to úplně stejný, nebo bys jako... Stejný je těžký říct, protože to je takové generalizace. Generalization. Nemůžu to říct v česky. Já si myslím, že všude máme lidi, kdo jsou otevřenější, mají rád nějaký věc, ale nemají něco jiný, jako nesnáší teď něco, nebo mají schopnosti v ničem a v něčem jiný, jako nejsou takhle schopný. Tak si myslím, že to není o česky nebo anglicky, si myslím, že to generálně, ta mentalita tady je trošku jinak než v Anglii, ale v Anglii teď jako taky není to úplně takovej otevřenost, že si myslím, že taky ty děti řeší. Člověk od člověka, že každý je jiný na celém světě. Ano, myslím, že to všichni jsou jiný a všichni teď jako od covid a všichni řešíme věci trošku jinak, si myslím. Řešíme, co se nám líbí a co ne a řešíme to úplně svět úplně jinak. Jsme užili něco hodně zvláštní a zajímavé. Karli, a jaká ty jsi byla holčička? Prozrad nám. Co tě bavilo? Co jsi měla ráda? Tanec určitě. A jako kresby a takhle jako se tvořit věci. A já jsem byla hodně... Já jsem cítila, že normálně jsem byla moc sama. Ale se mi takhle jako... Bylo to fajn. A ty nemáš sourozence? Mám jednou, občas jsem chtěla ho zabít, ale... ale to tak většinou bývá. On je moc hezký, má 3,5 roky méně než já. Jsme mladší. Měli docela dobrý vztah, ale občas jsem takhle na krk a... ale bylo to fajn, ale ve škole jsem... Počkej, já jsem možná přeslechla. Bratra nebo sestru? Bratra. Mm-hmm. Ano. Ale ve škole jsem vždycky ve škole. Mm-hmm. Ve škole, správně. Ve škole. Ale já myslím, že všichni rozumíme, že jo? Že to bezvadný. Ve škole já jsem cítila, že jsem moc jako sama, často sama. Mm-hmm. Ale to mě nevadilo, protože jsem koukala kolem sebe a řekla, no tak co řešíš, holky? Jako to je, že šly blbosti, já jsem cítila. Tak já jsem byla radši jako sama mezi ty mimoštěny. Měla jsi svůj svět takový? Jo. Je. Hodně jsem byla takhle, jako se hrála se sebou sama a lidi přišli a zeptali, jestli chci hrát nějaký hru. A já, ne, já jsem v pohodě, já mám svý představivost, víš. Já pamatuju jako být malá a říct, ne, já mám svý věci, já jsem tady v takové obrovské super budova. Můžeš se mnou, jestli chceš. A oni, já to nevidím. A já... No, to je jasně. A šli jako pryč, nechtěli. Tak já, no, tak co můžu? Já jsem tě pozvala, tak jako. A co to tancování? Tam přece musela si chodit do nějakého kroužku nebo někde. Se prostě s těmi dětmi dohromady tančit to stejné, co tančili oni. Je. Ale to tě asi bavilo. Je, bavilo, ale jako od mala, já jsem byla 3,5 nebo něco takového, já jsem začala tancovat. A bylo to super, ale taky od začátek já jsem nerozuměla, jak ty lidi můžou mezi sebou pořádně se žálit hrozný moc a být taky jako zle. Jako já jsem byla, no proč to takhle jako řešíš? Jsme jiný osoby, jako. A co na tom, že jo? No, to bylo jako dobrý, já jsem vždycky byla, no dobrý, a ona, ne, a já, co se mnou, proč to takhle se chováš, jo to? Tak asi já jsem byla trošku jako mimo štěn, taková, ale pohodě, ale... já jsem tady. A kdy vlastně, jak ses dostala do České republiky? No, první čas bylo ta spolupráce? 2003, já jsem tady přišla, ne tady, do... Do Prahy?
do Prahy jsme tancovali v Congress Centrum se Stomp. Mm-hmm. Taky jsem hrála 3 roky na to dne se Stomp. Mm-hmm. A první čas, když jsem tady přišla do Praha, tak jsem řekla, no, tady je zajímavý. A nějak s kamarádila hodně rychle s lidem, jako kdo byli zpíváci, nebo herci, nebo taneční. A jsem si cítila, že no, tady je docela jako doma. Mm-hmm. A když jsem pořádně jako cestovala se Stomp a pak nakonec jsem řekla, no tak jo, já asi jdu do Prahy. Mm-hmm. A začala jsem tam pracovat a pracovala jako na choreografii, nebo vystupovala jsem hodně se lidi jako Jirka Kohn a Ondřej Havelka a Lucia Bílá i takové ty hvězdy. A bylo to super, jako bylo to super lekce. Ano, životní lekce, zkušenost. Je, super zkušenosti. Jiný než se Stomp, protože Stomp je obrovský, takový jako že... A jak to tam probíhá? Je tam velký drill nebo dbá se opravdu, protože možná znáte tu Stomp, tu skupinu pohybovou, že jo? Je to drsný. Tři roky jsem byla, jako cestovala s ním a skoro jsme byli 54 týdnů každý, nebo... nejsou 50 stěží. Rozumím. Tak asi 50 týdnů. Jsme hodně cestovali, jo. 2 měsíce. Ale bylo to náročné. Na psychika jsem byla jenom, měla jsem jenom možná 22 nebo něco. Tak jsem byla mladá a takhle jako hedonistická. Bylo to drsné. Ale se... To je super zkušenost, protože vystupuješ v aréně a tam jsou milion lidí a jsi takovej hvězda všude a jsi, je to moc. Mm-hmm. Televizi, pořádně, rádio a noviny a všechno. A tak přijít do Prahy byl takovej uklidnění. Relax, jako OK. Karmi, a co se říká při premiéře v Anglii? U nás, když máme tvůj, zlom vás, musí si odpovědět ve většině. Break leg. Break leg. Tak zlomte noha. Noha. Takže v Praze to bylo takový jakože pro tebe klidnější? Klidnější začátek. Ale pak začala víc pracovat různě stylu. A kde jsi ty styly naučila? Nebo, protože jak jsem tady jmenovala na začátku, i když ten styl buto mě docela zarazil, protože jsem si přečetla, víte, styl buto, že to vlastně je tolik druhů tance buto, kolik je lidí. Že i já, když tady budu nějakým způsobem tancovat, tak vlastně tancuju buto. Je to tak? Pro mě butoh je, že musíte všechno nechat, jako úplně pustit všechno. Že nemáš ty, nepochopíš svět, jako teď to pochopíš. I když teď, jako, to je úplně jiný, že necháš svýt tělo, že úplně povolíš a uvolníš všechno a jenom seš takhle jako krabice ještě jedno, ready, že dostaneš nějaký... Hraje hudba nebo je to třeba bez... To může hrát, může hrát. Může a nemusí. To věc pro mě, to bylo hodně o soustředění, jak se soustředit na věc a jak dostat informace jinak. Že musíš připojit nějak do vesmír, do země. A tak to dostaneš ten informace, o co musíš, co tě pohybuje, než já dělám teď pohyb. No, je to podle mýho ego. To není, to dostaneš to jinak a ten impuls tě dá ten pohyb. A tak zase to asi není tak jednoduchý, to asi nedokáže každý. Víš, že přece jenom, jak jsi říkala, jak jsme prostě ten trojúhelník, že už jsme takhle jako skřípnutý, tak to možná chce chvíli práci, než se člověk prostě naprosto uvolní a je schopen poslouchat ty věmy, které k němu přicházejí odevšud, jak ty říkáš. Ale takhle si myslím, že všichni se tvoříme taková budova a pak můžeš poprosit, ať dostaneš taky, chceš mít extence. Že možná můžeš mít ještě víc pokoje, možná můžeš dát jako víc patra, můžeš mít sklep. Jako to musíme taky jako chtít. To žít trošku jinak, než co vidíme takhle na televizi nebo před nějaký film.
Víš, všichni máme možnost jako se tvořit, všichni máme možnost vyrůst, cítit víc spojený se přivoda a jako všichni máme tu možnost, myslím. A to nás všichni osvobodí. Pomáhá tomu třeba meditace? Nebo medituješ ty? Je, ale já nejsem ta dobrá na meditační věci, takovej a sedím. Já musím pořádně pohybovat. To mě vidíš, jak já jsem tady. Já jsem na začátku upozorňovala. Já pořádně jsem v pohyb. A tak jestli medituju, asi to je nejlepší, jestli bubnuju nebo stepuju nebo dělám něco fyzického. A možná se dostaneš do toho stavu vlastně díky těm... Myslím, že jo. To je pro mě, jak to, tam dostanu. Protože jako jenom sedí, takhle začínám, že je jako bolest a už kyčle a au a myslím na jiné věci. Karli, my jsme tě teď trošičku uklidnili, protože jsi se nám tady moc pohybovala, že nám to dělalo technické problémy, takže teď budeš trošku taková uklidněnější, uvidíme, jak dlouho to vydržíš, jestli minutu nebo dvě minuty. Takže když jsi jako malá si neposeděla vůbec. Jako malá, já poznám, že jsem furt byla takhle jako v pohyb. A ač možná můj otec mě pořád, protože já jsem furt jako klepala noha takhle a ještě to dělám. A otec mě takhle vždycky, no. V klidu. Klid a já, no, tak, ale takhle je v klidný. Takhle ne. Je v klidu pro mě. Tak to. Karli, ty teďka pracuješ na projektu Luna Tractors. Co to je za projekt? To je kapela, viď? Nebo? No, to je svý kapela. A je to já a partnera, Claire. A to děláme folklor. Je to britský, irský, australian folklor. A jsou písny, zpíváme a hrají na bicí a hrají takové perkase. A do toho taky občas tancuju a jsme to tvořili, jsme se potkali tady v Praze 2013 a od 2017 makáme na tom a je to asi pro mě úplně sen, protože konečně dělám něco, nikdo jiný neřekne, no to takhle ne, a nebo víš, nějaký muž přijde a řekne, no kde je ten choreograf? Jako řekni, kde je ten muž, kdo umí co, a já, no, děkuji. Tak to konečně ten svýho jako autorský věc, i když děláme hodně staré písny, 70. století, nebo 17. století, nebo 18. století, něco hodně staré, a děláme to jinak, je to o protest, je to o jak to máme tady píšeš svět. Píšeš texty ty? Píšu text. Ale nejvíc, já to píšu víc jako aranž a víc harmonie a partnera jako víc píše ten text, ale už to děláme víc spolu a to už přijdu zpátky na text. Já jsem měla doba, když jsem cítila, že nemůžu, tak se vrátím do toho. No já vám musím doporučit, na YouTube si pusťte Luna Tractors a uvidíte, že ty písničky jsou opravdu jako báječný a jsou tam i videa. A ty videa má na svědomí kdo? Taky ty? Nebo kdo vám to točí? Nebo ty to vymýšlíš? Je, co je hezký pro tento projekt Luna Tractors, že tvoříme všechno my, to je jako naše věc, tak jako to je naše vize, jsme oboje umělci, tak jako tvoříme ten video, tvoříme kostým, píšeme ten text, jako řešíme všechny jako sami, taky, že nemáme peníze. Že jestli nemáme hodně peníze, že musíme to tvořit sami, protože to nejde platit někoho jiný za filmy. Ale někdy, když je to točený tímhletím způsobem, je to daleko sugestivnější. Mně se teda ty vaše klipy jako moc líbily. Já se přiznám, že jsem se podívala na jeden a pak jsem se podívala na všechny. Mně se to fakt opravdu líbilo. I ty balady, je to prostě krásný, kdy prostě ty jenom stepuješ a zpíváte s Claire dohromady.
a opravdu nic víc nepotřebujete, nepotřebujete žádný hudební nástroj. Já o tobě vím, že ty i hraješ prostě na všechno, ale říkáš, že největší hudební nástroj je vlastně lidský tělo, že člověk nic nepotřebuje, že vlastně dokáže prostě vyjádřit se hudebně i pohybově, dokáže člověk jen svým tělem vyjádřit spoustu emocí. Je, to prostě myslím, všechno. Že ten základní nástroj, co máme, je u sebe pořádně. Taký hlas je tam a to jsme hodně jako spojený, ne? Jsme komplet. Nepotřebujeme jako navíc věcí. Nikdo neruší, nemá jiný názor. A to bolí občas a jdeš dál, ale myslím, že taková jako ten smysl úplně ten jednoduchost. Ano, a jednoduchost, ano. To je pro mě hodně důležitý, protože taky jsme v taková doba apokalyptika, jakou jsme tam. Bohužel. A trošku. Jestli nejde elektřina, jestli nejde ty bedony a všechno, že stejný víme, jak tam jenom být lidi spolu v pokoji a umíme zpívat něco, něco dohromady bez nějaký další technologie. Že jestli stojíme na technologii, že nakonec to bude zlé, že možná všechno bude pryč. A zůstaneme si jenom sami. Zůstaneme jenom zvířaty. A to musíme mít ten schopnost jako něco dělat, i když stojíme na nádraží, nemáme nic jiného, než jenom naše tělo. A to je takový ten základ, chci taky dát do Matilda. Protože ty děti, jak jsou teď, jako mají všechno u sebe. A já je teď vysvětlím o tom a oni, wow, jo, to je bomba. Víš, jako co mám u sebe, to mám celý nástroj. Já musím také říct, že ty děti mají lekce angličtiny, protože Carly občas na ně mluví anglicky, ale oni báječně reagují, dokonce i anglicky odpovídají, takže to má další plus. Carly, já se teď strašně těším na tvoje vystoupení. Tak se budeš zpívat, budeš tančit, no, budeš stepovat, budeš... Dneska nebudu zpívat, protože cítila jsem, že... No, mezi jako muzikálové divadlo lidi, kdo umí... Ale Carly zpívá krásně, pusťte si to prostě ne. YouTube, má obrovský rozsah, neskutečný, to já jsem vůbec netušila, protože ona vždycky jenom přijde a jenom tančí. Tak já se taky uklidním radši. Tančí a jí prostě plno a já jsem nikdy neslyšela, že ona prostě krásně zpívá, má hudební sluch, ladí, dvojhlasy a tak dále. No a ještě do toho bubnuje na všechno prostě, na co se dá bubnovat. Tak dneska děláme něco čerstvého, hodně čerstvého. To je improvizace. Aha, takže premiéra. Dneska je premiéra. A protože jsme hráli spolu, nebo jsme se potkali na Pískání po vetru, a tak já jsem ráda, že dneska máme šance něco udělat. Nevím, jestli to bude dobrý nebo zlé, to necháme. Bude to výborný, těšíme se, Carly. Pojďte na to. CDčko, tentokrát je o CDčko Klapzubova jedenáctka, ve kterém vystupuje můj další host, takže já vám to jméno zatím neprozradím, ale vy to pochopíte, který host to bude, protože za chvíli přijde
a nás bude zajímat, jakou roli v Klapzubově jedenáctce hraje ten můj host, na jaké pozici hraje fotbal. Takže pokud znáte správnou odpověď, tak napište ji do komentářů pod video a my jednoho z vás vylosujeme a pošleme vám tohleto krásné CDčko. No a teď už k tomu mému hostovi. Je jim nepřehlédnutelná osobnost Městského divadla Brno. Výborný herec, tanečník, zpěvák, dabér, můžeme ho vidět také v televizních seriálech. Báječný otec, kutil a v našem divadle si zahrál spoustu krásných rolí a stále hraje krásné role. Jedna kritička o něm napsala, budu se snažit citovat. Oslnil nejen svým zjevem, ale v duchu postavy znejistil diváky, zda jeho baron je opravdovým gaunerem anebo zamilovaným gentlemanem. Je fakt, že tenhle ten herec je stvořený pro role elegánu, i když má možnost si zahrát i naprosto opačné role. Každopádně, kdyby žil před 100 lety, tak by hrál ve filmu, ze kterého si teď vypůjčím jednu repliku a trochu pozměním. Otevřete oči. Přichází Christian Pekár! Christian! Prosím, vezmi místo. Já děkuji, ti s dovolením také naleji, dám ti vodu a naleji ti whisky, i když ty si přespolní, ale já myslím, že... Aha, ne, tu necháme Karli. To ona to určitě ještě dopije. Takže, Christiane, jak ty vzpomínáš na... Jednak na toho, jak se jmenoval ten baron? Baron Felix Amadeus Benvenuto von Geiger nejmenuje, takže... Tak pochopíte, že tohle jsem citovat nemohla. Ale ještě k té whisky, protože jsem ti nalila whisky. Bylo období, kdy ty si pil pouze a výhradně kolalokovou limonádu. To je pravda. A já jsem, prostě pro mě byla whisky moje gusto, ale ty doby už jsou pryč. Tak pojďme si připít na novou sezónu. Zdraví. No a jak vzpomínáš, jsem se chtěla zeptat na toho limonádového joje, protože já mám pocit, že to byla taková tvoje první velká role. Limonádový joje, ano, ano. To byla opravdu moje první velká role, nebo první hlavní role tady v Městském divadle Brně. Mm-hmm. Jak na to vzpomínám? Viděl ses na obsazení? No, to byl docela šok. Já si myslím, že jsme jeli tenkrát někam na přehradu a díval jsem se právě v mobilu na e-mail a bylo tam to obsazení. Říkám, to ne, to je jako fakt. Měl jsem z toho velikánskou radost samozřejmě. To zkoušení bylo divoký, krásný, ale popravdě řečeno už si na to až tak nevzpomínám. Mám jenom jednu takovou perličku, na to se nedá zapomenout, protože bude to 6 let od premiéry a vím to přesně proto, protože před 6 lety se narodil, nebo narodí se v říjnu, Samík, můj syn. Mm-hmm. A můj první? Ano, můj první syn. A my jsme zrovna zapíjeli. Samozřejmě Samík se narodil, tak se zapíjelo. A to sobotu, se musí, že jo? To se musí. A v sobotu byla oblíkaná zkouška na limonádovýho joa. Já jsem přišel. A Peťa, když viděl, že jsem přišel a jak jsem přišel, tak mě zase poslal domů radši. Takže na tohle se opravdu nedá zapomenout. Ale vidíte, jak se kloubí ten divadelní život s tím naším civilním, jak říkáme, ale prostě některé věci, prostě zapít syn, to se no, prostě... No to se musí. To se prostě musí a na to, aby se sprošel v kostýmu po jevišti, tak to se dá zvládnout. Ale já jsem to zvládl, ale... Christiane, já jsem říkala na začátku, že těch rolí tvých bylo opravdu celá řada. Tak pojďme trošku jmenovat. Tak když teda zmíníme třeba tu dobu, tak ten Christian, že jo, jsem zmínila tu dobu před 100 lety nebo před 80 mm-hmm. lety, tak ty jsi měl možnost v různých těch obdobích hrát role. Veme třeba Lakomce, že jo. Ano, Cyrano z Bergeraku. Cyrano z Bergeraku, Christiana, no tak chápete, no tak to nebylo vůbec těžkého obsadit, že jo, kdo by měl hrát Christiana než Christian. Pak třeba Poslední loď. Ano, Gideon Fletcher v Poslední mm-hmm. hodině. No, musíme postupně asi to. Samozřejmě po limonádovým Jovi byla Horečka, Tony Manero v Horečce, mm-hmm. že máma. To jsme si ano, ano. Maminka. Ano, my máme stejně takový jako zvláštní vztahy mezi sebou, buď Milenka, nebo maminka, nebo
Ono to vypadá trošku, ale je to tak? Limonádovým jojem jsem já tebe sváděla, ano. Poměrně spoře oblečená. Vidíš to, v Mamma Mii svádím já tebe zase. Mamma Mii svádí on mě. No snažím se o to. No a teď nejnověji svádím ho zase já svým specifickým způsobem My Fair Lady. Jo, vidíš, ano, ano. Takže se to tak jakože obrací. Ano, ano. No ale tak to jsme u té horečky sobotní noci. Ano, tak Tony Manoro, to byla velikánská jako role po... Hlavně jako máš pocit, že byla jakože náročná byla pro tebe? Bylo to náročně fyzicky. Protože... A samozřejmě byla to další jakoby taková obrovská role. A pak už jsem si zvykl. Pak už to šlo samo. Pak přišly samozřejmě další. Pak byl Rent, vidíš? Rent, ano, tak to už jsme v současnosti. Pak ještě budoucnost, pak jo, pak třeba Ráj, viď? Ano, Ráj. Jo, ty jdeš chronologicky takhle, jako podle časové osy. Minulost, současnost, budoucnost. Ano. Kdybys měl třeba týden a mohl si žít život některé z těch postav, tak která by se ti tak líbila? Ani jedna asi. Fakt? Jsi spokojený tady? Já nevím. Tak předpokládám, že podle kostýmu, tak třeba horečka sobotní noci, tak to by se ti asi moc nechtělo chodit v těch zvonáčích, že? Jako pokud se bavíme o oblečení, o době, jako co se týče módy, tak se mně hrozně líbí tam móda Grand Hotelu. Ty 20. 30. léta. To byly prostě, tam hrál ten Baron s tím dlouhým jménem. Baron Felix Amadeus Benvenuto von Geigern ještě. Ano. No, že ty si to zapamatuješ dokonce. Takže ta takže móda se mi líbila. Ta doba. Ale jestli se ptáš na to žít postavu přímo, tak to bych nechtěl, protože každá ta postava, aby byla samozřejmě na divadlo zajímavá, aby byla tvárná, tak musí být plastická, musí být prostě nějaký svoje problémy zvraty, a tak dále, tak dále. Já jsem rád. Seš rád takhle v klidu, žádné vzruchy. Ano. Bylo tohle vždycky tvůj sen? Že budeš stát na jevišti a budeš měnit se takhle každým dnem a jednou budeš žít v 30. letech. Ne, vůbec nikdy. Tak jak nikdy to bylo? Ty jsi se narodil ve Vyškově, viď? Narodil jsem se ve Vyškově a do nějaké šesté, sedmé, osmé třídy jsem chtěl být prezident samozřejmě. Ale to ještě můžeš. Už myslím, já si počkám, až to bude trošku volnější. Ten... Ještě vydržíme pár let, ale je dobré to vědět. Můj hlas máš. Můj tatínek byl podplukovník u vojáků, takže samozřejmě nějaký ten vzor tady toho vůdcovství, když to řeknu takhle hloupě, tak jsem jako měl, takže jsem chtěl být prostě voják, prezident. A byl na tebe přísnej, měl jsi jako drsnou výchovu. Jo. Fakt, jo? Jo, to víš, jo. Ale k něčemu je to dobrý, ne? Tak do komínku se skládám věci ještě dneska, takže... A, tak to určitě manželka ocení. No, pozor, to já si poskládám věci. No, žena musí jít a přeskládat to po mně, protože to není úplně podle jejího gusta. Tak byste se našli teda. Jo, to jo. Ona byla taky vojanda. Takže... Taky vojanda. A co chudáci děti? Mají si kde hrát. Hele, jo. Mají si kde hrát u skříně s prádlem. Hele, snažíme se to... Ne, to o tom ještě budeme mluvit. Jo, dobře. Snažíme se jako nekomandovat, ono to moc nejde, no. Musíme začít u sebe, je to náročný. A tak v tom Vyškově byla nějaká možnost třeba i chodit na nějaký dramaťák, nebo tak, nebo tě to ani nezajímalo, nebo vůbec si k tomu vůbec mě to nezajímalo, vůbec mě to jako ne... Jo, abych to dopověděl, takže já jsem chtěl být jako prezident. Potom jsem měl takový obdobíčko, že jsem chtěl být jak brácha, protože brácha dělá se stavařinu, stavby vedoucí a architekt a tady tyhle ty věci, to mě jako hodně zajímalo. To naštěstí brzy pominulo a pak jsem nějak začal tancovat. Standard latinu, společenský tance. A vlastně... Vy jste si vytančili mezinárodní třídu? Ne? Je to tak. No. A to bylo ve Vyškově? Nejdřív jsem tančil ve Vyškově v klubu v tanečním. Můžu jmenovat, ne? Může, H plus L Vyškov, no. Manželů Sedlákový. Zdravíme, ano. Takže tam jsem začínal, pak jsem přešel do Brna, Orel Telnice, tam jsem tancoval vlastně až do konce. Pak už se to nedalo zvládnout vůbec, jako skloubit ty věci dohromady, protože já jsem vlastně dělal čtvrťák na Gimplu, dálkově, do toho jsem měl prvák na JAMU, prezenčně, a do toho jsem ještě tancoval vlastně v největším jakoby, období. A podíváš se dneska na nějakou taneční soutěž, jako nezalituješ třeba? Ne, vůbec ne. Ne? Jako nelituju, bylo to hezký, ale nelituju rozhodně. Fandím jako všem kamarádům, kteří prostě ještě tancujou.
nebo učí, nebo, mm-hmm. nebo mají nějaké školy a tak dál. Ale se... líbí se mi třeba doteďka ten standardní tance, mm-hmm. to mám rád. Ale a hlavně se ti to hodí v divadle. To se neuvěřitelně hodí. Přece jenom to postavení těla a tak dál, Ale na tu latinu už se nemůžu dívat. Mě to vadí, no. Jak to? Už ti to nepřijde? To je prostě tak falešné, nebo prostě spoustu exprese, no... Hodně sportovní, jakože... Já to neumím moc definovat. Prostě není to úplně šálek mého... To by možná s Carly jste si tady na toto téma popovídali. Je to prostě přeexponovaný, je to jako kdo dál, kdo vejš, kdo udělá 8 piruet, kdo prostě... Možná sportovní, ale není to to přesné slovo. Není to upřímný, takhle možná by to. Když jsme se teda bavili, tak vlastně ty říkáš, že už si mluvil o tom, že už jsi byl na JAMU, ale zajímalo by mě, jak ses tam dostal, protože tahle ta otázka už tady padla 48krát aspoň, protože tolik dílů už jsme natočili. Takže, ale vždycky je zajímavé prostě, že ty cesty jsou tak spletité a málo kdo přijde s tím, že řekne, já jsem prostě chodil do recitačního kroužku, pak jsem šel na konzervatoř a pak jsem šel k nám do divadla. Ale ty cesty, a u tebe to teda bylo jak? Úplnou náhodou, protože můj otec byl na jedné operaci plotýnek, mimochodem zdědil jsem to po něm, takže mám radost. A potkal se tam na pokoji s panem, nepamatuju si jméno, ale byl to pan Havelka a on, není to Martin Havelka, ale on zpíval ve skupině s Karlem Hegnerem. Karla Hegnera známe, že jo? A zpěváka. Vlastně se tak nějak bavili o mě a taťka říkal, no ten můj tam vždycky doma béka, to má poslouchat, furt tam jako vyřvává. No a tak nějak vlastně slovo dalo slovo a on říkal, no tak mám jakoby kamaráda Karla, že jo, bychom mohli, tak ho přiveďte někdy ke Karlovi a ať mu řekne, jako, že na to nemá, že neumí. No a tak mě vzali a Karel Hegner vlastně si mě poslechl a na neštěstí jako pro tatínka říkal, jo, tam jako materiál je, ale je potřeba, aby se mu někdo věnoval. No a pak jsem začal chodit na zpěv k Magdičce Vítkové a pak nějak shodou okolností úplně se to nějak semlelo, že ve třeťáku jsem už dělal přijímačky vlastně na JAMU. A hned na poprvé tě vzali? Jo. Vzpomínáš si na monolog, který jsi dělal? Ne. Ne, radši ne. Ne, já vím, že to bylo něco s nějakým červíčkem. A že jsem prostě dělal červíčka, ale... Tak to musel dělat ale skvěle. Výborně jsem ho dělal. Že seš tady. No, nevzpomenu si. Jo. Ale je to natočený. Mm-hmm. K paní Talpové právě, k paní Silvě Talpové jsem dělal. Můžeš si to připomenout, že? Kdykoliv. Můžu. A tak to bylo asi docela náročné, ne? Dělat vlastně maturitní ročník společně s prvním ročníkem na JAMU. Já si vzpomínám, když jsem přišla na JAMU, tak jsem byla zahlcená vším. Bylo to velmi náročné. Většinou, my jsme třeba od 8, nebo a většinou od 8, myslím, škola. Nebo od 7 dokonce balet býval. Třeba do 4, do 5, tak jsme byli ve škole na JAMU. Potom jsem šel od 6 do 8 do 9 na trénink ještě na Mendlovo náměstí. A ještě pak ten taneční trénink. No právě, to jsem ještě jako závodně tancoval, takže to byl hodně zabijácký rok. A potom jsem se dostal na privát, někdy v 9, v 10, v 11 a teď jsem se musel ještě učit. Aspoň něco málo do té školy, do toho gymplu, co se teda jako probralo. A vlastně jsem jezdil jednou za měsíc nebo za 2 měsíce na nějaký komisionální přezkoušení ze všech předmětů. No a do toho ještě ta maturita, takže to bylo jako velmi náročné. Děcka ze třídy tak chodili pít. Taky mě napadlo hned to druhý slovo. Jak to říct kulantněji? Chodili se bavit, ano. Sdělovat si dojmy. Chodili si sdělovat dojmy na raspírku nahoru. A já jsem šel na trénink a šel jsem se učit, no. A pak jsi to vynahradil ve druháku a ve třeťáku? Ani ne, já jsem k tomuhle jako nikdy. A dojížděl jsi nebo jsi bydlel na kolejích? Ne, nebydlel jsem na kolejích, ale bydlel jsem v Krlicích na privátě. Takže ještě ta cesta jako půl hodiny tam, půl hodiny zpátky, no tak co to je dneska půl hodiny, ale... Tak vidíš, jaké tvoje cesty, jakými cestami se přišel k nám do divadla. To kdyby ses mě zeptala před 20 rokama, jestli bych chtěl být herec, tak... Absolutně ne. Ne, vůbec. Ne.
Vidíš to, no. Jako teď jsem to někde... řekl, že tím opovrhu, to že v žádném případě, ale jako ne, nenapadlo by mě to nikdy. Jsem rád hrozně, že dělám, co dělám. A měl jsi nějakou vizi třeba, když, jo vlastně ty už si to říkal, ten prezident, ale... No, pojď ještě. Ale... Tak asi to by nebylo hned ten prezident, že? Tak když jsi šel na ten gimbal, tak si říkal, že kam pak půjdeš třeba. To jsem právě měl tu stavárnu. Tu stavárnu. To jsem chtěl dělat. Což jako i vlastně ze základky jsem říkal, nepůjdu jako na průmyslovku stavební, ano, že bych ano. Jako chtěl dělat tohleto. Ano, o tom jsme vlastně před chvíli mluvili. A pak na gimplu vlastně... jsem vůbec nevěděl, co budu dělat. To je jako... Ten prvák, ještě jsem měl tu stavárnu, ale potom právě prvák, druhák, nastoupila matika, fyzika a říkám, no tak to ne. Stavárnu dělat tak jako nemůžu, protože... Tak to jsme měli na Gimplu všichni podobný. My jsme ještě vychytali takového výborného pana profesora, že to jsem říkal, to ne. Kristiáne, ty taky docela dabuješ často. Nedávno jsme se potkali ve studiu. Jo, baví tě to? To mě hrozně baví. A měli jste ve škole nějakou přípravu, třeba práce s mikrofonem nebo něco? Na JAMU jsme měli, díky bohu. Vlastně díky tomu si myslím, že mám k tomu tak blízko a trošku to řemeslo ovládám, protože paní Talpová je jako dabérka. Protože... Dabuje taky a vedla nás k tomu hodně, i k tomu, ke správné mluvě a... To je dobře, protože vlastně dneska jde o rychlost. Že prostě pokud jste šikovnej a rychlej, tak si vás vždycky pozvou, protože vědí, že ta práce prostě poplyne rychle a bude všechno. To je pravda. Já jsem hrozně rád, že jsme měli paní Talpovou, že nás právě tím drillem... Kristiáne, možná se tě na to ptají. Tvoji rodiče tě dali jméno podle toho filmu, který jsem na začátku zmínila. Nebo jak to, že seš Kristián? K mému jménu se váže taková historka a můžu to říct. Když tak to můžeme vystřihnout, ale myslím. Můj dědeček, taťky táta, tak se jmenoval Kristián. A táta mi vykládá, že to bylo tak, no to mě jako tatínek říkal, hele, když mu pojmenujete Kristián, tak ti dám 1000 korun. To byly tehdy velký peníze docela, že jo? Podle mě 1000 neviděl, ale já jsem Kristián, takže... A pochopila jsem, že tobě, po dědovi. Někdo 1000 nenabídl. Ne, počkej, ne. Nepřemýšlel si o tom. Ty máš Samíka a ten druhý je? Ten druhý je Šimon. No a tak... Jeden Samík bude mít 6 let, Šima bude mít 3 roky v září. No tak třeba ještě Kristýnka, ne? To by šlo. Stačí. Já jsem o tobě mluvila. Máme malý dům. No vidíš, to je takové výborné téma, protože my když jsme spolu hráli vlastně v původní My Fair Lady, tak na biskupáku, když jsem ti hrála mámu, což je naše obvyklé takové partneření na jevišti, tak si říkal, že máš pozemek a že budeš stavět dům. A teďka o pár let později, kdy máme novou verzi My Fair Lady, kdy hraješ pana profesora Kratka, povýšil velmi. Tak jsem říkal, no já mám takový problém s tím trávníkem, já prostě kolem něho pořád běhám a ten trávník vůbec nevypadá prostě dobře. Takže z toho jsem usoudila, že tebe to baví, ta práce kolem domu a takové to kutilství. Hrozně mě to baví. Já jsem samozřejmě byl velmi nerad, když jako nastoupil covid, tak říkala Karli, že jako jsme se trošku nevěděli, co s tím. Celá ta situace byla taková vyhrocená, ale já jsem vlastně začal dělat doma. Udělal jsem si zahradní nábytek, udělal jsem klukům prolízačku. Jakože sám jako vyrobil. Jo. Z palet, tak jakoby takový lavice z palet. Ale domeček, co mají prostě s pískovištěm a s houpačkou, se skluzavkou, tak to jsem právě jako začal takhle dělat. A různý další věci, takže to mě jako neskutečně naplňuje. No tak to je, jaký šikovný herec, jako většinou herci se o nás říká, většinou to tak bývá, že nejsou moc jako zdatní technicky. No jo, já jsem začal i malovat, ale hlavně. Ty jsi chtěl stavárnu. Malovat. No, malovat. Jako počkej, malovat zdi nebo malovat? Ne, malovat obrázky. Jako malovat obrázky, no, jako Karli třeba. Já jsem zjistil, no takhle, protože Samík si přál od Ježíška, si přál ale malířský stojan, paletu, barvy a všechno. No, on to dostal a teď začal malovat a furt se u toho rozčiloval. Říká, teď mě to nejde, kdo mám malovat. Říkám, ježišmarja, taky nevím, prostě já jsem radši namaluju kolečko nebo autíčko. Tak jsem jako taky začal a pak jsme na YouTube našli takový kanál, kde vlastně postupně maluje ten dotyčný nebo dotyčná. Aha, že se učí. Jo, ale ono to má sice zrychlený, sestříhaný, ale udělá tam jako ten obraz. No a mě to nějak nadchlo, začal jsem se jako zaobírat tady tím, začal jsem nejdřív temperama, to vůbec nešlo, protože tam směty vrstvy pod sebou rozpí a začal jsem tím akrylem
A najednou říkám, tyjo, mě to baví. No a byl suchý únor, takže se maloval. Tak škoda, že si něco nepřinesl, takže teď máme, no, ne, to. Teď máme tady v galerii, je fakt Ratochvíla, bude výstava soch Radky Coufalové Machové. Takže příští rok vlastně bude tvoje výstava, tvý To asi ne, ale... Ale já jsem mluvila o tom, že jsi skvělý otec na začátku v tom úvodu, protože jsem viděla na YouTube video právě v tom covidu, kdy Kristián vytvořil takovou překážkovou dráhu pro svého syna kolem celého jejich domu. Takže to bylo opravdu to důmyslně vymyšlený sjezd po schodech, že jo. Samozřejmě v tom bylo trochu drillu, musím to přiznat, tam se asi projevila ta tvoje... No tak musel tam dělat nějaký kliky nebo něco? No, tak samozřejmě, tak přece nebude jenom se musel trošičku... Ne, to bylo výborný, toho zabavilo na dobrých 20 minut, jako. Super. A pak zase další věc. Dobrých 20 minut, viď? To je přes zimu, to je prostě hrozný, když děcka nemůžou jít ven a on má spoustu jako energie v sobě a potřebuje se vyřádit. A když to nemá, no tak je to, tak nám to dává pěkně spapat. Tak máme čerstvě za sebou prázdniny. Já teď pozvu Karly za námi. A od Klárky. O té naší dramaturgině. Dostanu vaše dotazy. A výborně, takže my se samozřejmě k ním dostaneme, jak jsem slíbila. Ale tak teď mi ještě popovídejte, jak jste se měli o prázdninách. Dávám co přednost. Jste dělali? O prázdninách. Karly, no jasný, teď to je ještě před pár dny byly prázdniny. Já jsem, tento rok stahuju se z Anglie do Irska. Tak mám van a se stahujem sami, tak stahuju věci jako vanem, tak žijím hodně do Irska a zpátky. Mm-hmm. Tak takhle. Protože takhle... v Anglii je to za hovno. Vážně? Jo. Já jsem tam byla už 5 let a to nesnáším. Tak to jdu pryč do Irska. Tak. A v Česku bys nechtěla bydlet? Já jsem tady žila od asi 2014, ne 2004, nebo 5, až 2015. Tak se mi líbí moc tady žít, ale pak jsem byla do Mexika, pak do Anglie, řešila, že ještě je to hrozný, tak se vrátím. A teď jdu do Irska, ale kdo ví, co budoucnost je takovej otevřený věc. Já neřeknu nikdy na pořád, že nikam budu bydlet. Karly, s tím trošku souvisí dotaz od diváků. Mám tady, mluví opravdu dobře česky. Karly, jak se to naučila? Já jsem vždycky potkala se lidma, kdo vůbec nemluvili angličtinu. Tak já jsem musela. Já jsem potkala s lidi někdy jako tanečníci, kdo vůbec nemluvili angličtinu, tak já jsem musela se snažit. A to muselo být těžký, ale? Bylo to protože... hrozný těžký, protože tak jako ne, já jsem pořádně dělala nějaký pantomim, já jsem se snažila to psát, já jsem koukala do takové slovníky a ten kluk by vždycky dělala jako, no, to asi musíš se zlepšovat malinko, já, no, děkuji. Tak asi známe až to teď a pořádně nemluví angličtinu vůbec. Tak děkujeme za odpověď. A ještě tady je otázka, jak odpočíváš, ale když jsi nám před chvíli říkala, že vlastně i ve spánku stepuješ, tak... Moc neodpočívám, ale asi pro mě nejjednodušší je jít do sauna, nebo něco takového. Do sauna, nemůžu nic jiného, tak musím tam lehnout. To je jediné, co můžeš. Tak. A ta stejná otázka, Kristiáne, na tebe. Takže to můžeme spojit s těma prázdninama, jaké jsi měl prázdniny, protože jsi i odpočíval trošku, ne? Jo, to víš, že jsem odpočíval. My jsme byli po 4 letech teda v Chorvatsku u moře, pak nějaká jako malinký výletíčky a podobně. Takže tak jako jsme si tak... Takže tím čím si odpočneš jako nejlíp? Jako když třeba nic neděláš? Počkej, ale fakt. Ale je fakt, že člověk zase myslí úplně na jiné věci. Ne, já si odpočinu ale hodně. Ale zase tak jednoduchý to, milí diváci, není, že bychom chodili do divadla si odpočinout. To je jako fakt není. Ne. Není, sám to říkám. Hele, já si nejvíc asi odpočinu, když prostě se zavřu do kůlničky, do dílny a teď si tam prostě vyrábím něco ze dřeva. Něco, no, přitvoření jako. Mm-hmm.
Kristiane, na tebe tady je dotaz. Jaké bylo v My Fair Lady přejít z role Bédi k profesorovi Hradskému? My jsme to tady trošku naznačili, že jo? Že jsi hrál. Bylo pro mě těžký to sledovat ty kluky, jak to dělají a nic jim do toho neříct. Nic jim k tomu neříct, takhle. Ne, počkej, řešme mě, jak... Ještě jednou mi řekni tu otázku, prosím tě. Jaké bylo My Fair Lady přejít z role Bédi k profesorovi Hradskému? Bylo to náročné. Tak já nevím, jestli to našim divákům bude stačit, ale každopádně... Ne, každopádně... Nevím, no tak je to kotel textu, ale já jsem spoustu scén jakoby vůbec ani nevěděl, že tam jsou, protože já jsem tu My Fairku viděl jednou vlastně ze záznamu. Ty jsi do ní naskočil na zásko? Naskočil jsem do ní a pak jsem se na ty scény nechodil dívat, takže něco jsem slyšel, když jsem se třeba chystal na výstup, jak to je, ale pro mě to byla úplně jako nová věc. Takže jsem některé intonace třeba, jak to kolegové hráli, tak jsem jako pochytil, něco jsem věděl. Je to samozřejmě kotel textu a textu, naučit se to všechno. A je to hlavně úplně jiný charakter role, že jo? Takový ten rozjívený Béďa, který tam jezdí na kolečkových bruslích, sportovní výkon, což to by nedělá žádný problém. A přece jenom ten profesor Hradský je hlavní role vlastně vedle Lady. Je to tak, ale nemusí dělat hvězdu na kolečkových bruslích. Takže je to lepší. Takže snad tahle ta odpověď stačí. A pak tady máme na Karli i na tebe, takže Karli. Dobrý. Karli, které představení si dělala nejradši a jestli máš nějaké, které si prostě moc neměla ráda? Jestli se takové našlo? Tady se diváci. Asi v Lili bylo to asi nejnáročnější. Protože ty jsi tam ale byl. Ale ty jsi Strom. Strom je super. Strom pořád najviště. Držíš, jo? Tam byste se poprvé poznali. Ne, ano, já jsem jednou byl dobrý takovej víla. Už byl pěkný víl. Elf. A ty víly a ty stromy. No, bylo to fantastický. Bylo to fakt magický, ale bylo to náročný, protože já jsem měla nevím kolik dětí před sebou. A to byl takovej tluch. Že to byl, já přijdu do zkoušebna a jenom, protože tam byl milion, to já jsem cítila, že tam jsou trpaslíky, fakt jako milion a vždycky dělali nějaké multiplikace, tak byly víc a víc a víc, tak to byl čočí jako noční můr, ale krásný to dopadlo. Asi oblíbenější věc, nevím proč, ale Děsný pátek byl hrozný fajn, protože to byl tak vtipný a divný, jsme mohli používat ty divnosti, co se mi líbí hrozný moc. Takovej ty je neklasický, jako že nemusíme do toho úplně tancovat, že tam je vždycky něco trošku rozbitý. To se mi líbí jako takhle tvořit. Ať je to něco ze takovej divný filmu. Tak to jsme rádi, protože je to naše představení. No. No a Kristiane, ty? Ano. Která je tvoje nejoblíbenější role, tady abychom odpověděli našim divákům, a kterou si třeba neměl moc rád, jak se tady píše. Já začnu kterou, tou, kterou jsem neměl moc rád. Příliš rád. Já řeknu konkrétní představení, a to jsem fakt jako neměl rád, a to bylo Vicky kráčí za štěstím. Já jsem si k tomu asi nenašel cestu, abych to řekl kulantně. A kterou roli mám rád, já si užívám prostě mám rád barona v Grand Hotelu. Spoustu krásných rolí. Mám rád toho profesora. Mám rád věci, které nejsou moc fyzicky náročné. Vlastně, už říkáš, já vlastně už jsem se natancoval jako dost. Ne, být na tom jevišti. Paradoxně, pro mě třeba Pretty Woman, kde jako tancuju, mám vlastně všechny hudební čísla, ty taneční, je to pro mě daleko náročnější než... Velká role mluvená. Tak. A teď mám takovou příhodičku, jsme zrovna byli v té Pretty Woman, já tam po nějakým výstupu jdu do rychlých převleků, tak se otírám pot a všechno spocenej. A kolega Libor Matouš říká, to není jak v Grand Hotelu si zapálit na Forbině cigaretku, co? Kam no, není, no. Trefné. Kristiane, a teď budeš mít, abychom také nalákali naše diváky do divadla,
Budeš mít hned dvě premiéry poměrně blízko za sebou. Ano, je to tak. Mary Page Marlowe, že ta Marlowe už sice měla jakože premiéru, ale vlastně do toho abonmá přichází až v letošní sezóně. Tak. Jako teoreticky bychom to měli umět. Aha. Nepochybuju, že to umíte. Ne, měli jsme jakoby tu naši premiéru, to ta bude mělo, příští musíme týden to oprášit. Už, je to tak, je to tak. A jaké potom, je to představení? Já si myslím, že nádherný. Myslím si, že to je krásný představení, který má jako svoje kouzlo. Na činoherní scéně. Na činoherní scéně. No, je to potřeba vidět. Je to fakt nádherný. Hmm. A potom budeš mít premiéru, ta bude, myslím, tuším v listopadu, Medicus. Nevím, kdy který, to přesně, Medicus, ano. Který, Klárko, kdy máme? Pan Matouš. V říjnu, no. Vidíš to. Konec tak října. Tak to jste začali zkoušet. Ano, máme to naskoušený, už pár korepetic proběhlo, takže je to... Výpravný muzikál, ano. Hraje tam skoro celé naše divadlo. Krásná hudba nás čeká určitě, co jsem takhle slyšel. A... No, jsem na to zvědavý. A máte před premiérou, Karli, když máš nějakou premiéru, máš větší trému, když jsi jako choreografka a díváš se na to představení, anebo když máš nějaký představení, když sama vystupuješ, koncertuješ, nebo... Ne, je to určitě jiný. Je Já to si jiný. Myslím, že je to jiný, protože jestli je to na vás, že musíš to vůbec jako dělat a vy, jako to tvoříš celé a pak to dáš ven sama, to je jiný pocit. Tam, když jsi choreograf nebo reží, stejný, že tam máš ten moment, když musíš dát ostatní a musíš jenom jim jako věřit a říct, no už je to ve tvýho jako ruka, už to zvládneš. A musíš jenom mít furt ten jako vědomí, že oni to zvládají. A to je jinak, protože pak koukáš a seš na představený a sedíš a potíš a seš úplně takhle, ale nemůžeš nic jiného, jenom už. Takhle už. Musíš jenom jít dát a like a surrender, you know, you can't control it at that point. So, je to jiný proces, protože jestli vystoupím svý věci, až do poslední moment jako jdeš a pak dostaneš ten adrenalin, a pak jdeš a padáš po adrenalin jako. A máš ten proces je jenom jiný, myslím, že stejný mě baví obojí věci, je to jenom jinak. A máš nějaký rituál před premiérou, nebo si pověrčivá, že nestoupíš na kanál? Rituál, dám si možná whisky a nějak modlím. Je jenom nejvíc, jako chci dát ty lidi spolu, jako chci jim vidět vůbec a dát ten poslední jako vlna, jako tě věřím, díky za spolupráce, bylo to super, teď odkázím, ale máš to. Cítit, že už jako já jim jako úplně dám a jí věřím, že budou dál a že to bude superové. Ne, takhle je hezky. Kristiane, co ty? Máš nějaký talisman nebo seš pověrčivé? A v den premiéry co děláš? Soustředíš se? Ne, vůbec. Někdo herečky většinou uklidí celý byt, tak aby nemuseli myslet, co bude na to, co bude večer. A každý to má prostě trošku jinak. Někdo je prostě... Ne. Jako jsem nervózní, nebudu říkat, že ne, ale už to není tak, jak to bývalo dřív, že prostě jsem byl vyklepaný. Prostě neříkám, tak to maximálně pokazím, no. Nedá nic dělat. Je to tak, většinou jsme připraveni, člověk na těch zkouškách opravdu potí krev a snaží se, aby to bylo co nejlepší, ano. A pak, když se něco třeba nepovede, tak to už je něco mezi nebem a zemí, protože člověk to udělá vždycky nejlíp, jak dokáže. Já vám moc krát děkuju za Děkujeme to krásné za povídání. Děkuji. A ještě než nám, Kristiane, zaspíváš písničku na konec pořadu, tak bych se s vámi ráda rozloučila, milí diváci. Popřála vám báječnou divadelní sezónu 2022-2023 v našem divadle. Přijďte, opravdu se máte na co těšit. Jak to všechno začalo? Neměli jsme nic. Jen ty a já a nikdo víc. A ty ses ptala, co bude dál, co podniknout, co ne. A já jen krčil rameny a myslel jsem si své. Jednou je hůř,
jednou je líp, život tě nejednou povznes i skříp. Jednou si nic, jednou si král, zbývá jen jediné, táhnout to dál. A tak zatímco ostatní sehnali vejš a vpřed, tak já ti ležel u nohou a v očích ti čet. Zlobila ses, že ničím nejsem, jak tě uživím, co s tím? A já jen krčil rameny a myslel jsem, že vím. Jednou je hůř, jednou je líp, život tě nejednou povznes i skříp. Jednou si nic, jednou si král, zbývá jen jediné, táhnout to dál. A teď jsem jak ti ostatní, všechno mám, jsem dříč, zasloužím si tvou pochvalu, jenže ty jsi pryč. Jenom by mě zajímalo, jsi šťastná, či ne. Vidím, jak krčíš rameny, a já vím své. Jednou je hůř, jednou je líp, život tě nejednou povznes i skříp. Jednou si nic, jednou si král, zbývá jen jediné, táhnout to dál. Jednou si nic, jednou si král, zbývá jen jediné, táhnout to dál. Děkuju.